za 7. A děkuji ještě Kubovi Mitadonovi, děkuji vám, pánové. Zvířata jste. Myslíš Avatar of War? Tomu nevolej, prosím. Já si úplně dokážu představit. Avatar of War, to bude mít těžké, ty vole. Já sám to znám. Myslím, že Avatar of War bude jeden z těch kanálů, kam budou chodit lidi, který Vojta zabanuje, nebo které Vojta nasere, a bude muset neustále poslouchat, že je lepší. Čau, co říkáš na Vortimerovi uploady? Ha! Už je tady můj kamarád Vojta, já jsem vám říkal, že ho znám. Že to je slavný streamer a že je to můj kamarád. Vojto? No, tak seč. Mám problémy s klukama. Potřebuju, aby si přistřihl Vortimerovi křidélka. A bude to i pro tvoje vlastní dobro. Já jsem viděl v neděli to tvoje storíčko, kde si nadával na toxický stream, kde se všichni ptali na gamble. To bylo kvůli tomu Vortimerovýmu videu, o kterým jsem mu hodinu říkal, že to tam nemá uploadovat. Takže způsobuje mi i tobě velké potíže a chci, aby si s ním promluvil, protože je jeho jediná motivace jsou peníze a to není správné. Takže kdyby si s ním jako dospělý člověk, který má ujasněný priority, mohl promluvit, byl bych rád, protože ten kluk jinak bude problémový a budou kvůli tomu stoupat, bude stoupat hustota debilních otázek a bude to pro všechny lepší. Bude čistější chat, když si s ním promluvíš. Díky šídlo za rok. Děkuju, pane. Díky za prachy. Ty skurvená pilízaná míso od hoven. Kým je Marta Merček bydlí? Mám ho zvlátit? Bubáku bicáků. Zeptám se Vojty prvně. Musíš to mít schválený. Nemusíš to mít schválený přes metlu, protože hádám, že jsi to ty, protože jenom ho by mohlo napadnout dát si přes dívku Bubák Bicák. Ale domluv to s Vojtou ještě radši. Jo? Nechci, aby to bylo na mě. A hlavně to je veřejné. Hlavně to je veřejné, teď na to ser. Jo? To neřeš tady. Potom to proberem. Čet, Vojta není žádný imaginární kamarád, před chvílí tady byl, určitě je tady pořád. Že, Vojto? Napiš něco. Oni mi nevěří, že tě znám. A kdo znám? Arrivederci. Nasedni do auta. Kat. Proč tady všichni vypadají T-Bone Mendes? To je konečně hudba. Lidovka. Však tady byla před chvílí, nekecejte. Kurva, tady. Kdyby ty mise zůstali v San Fieru a nemuseli furt jezdit. A ne, tak to je ještě ve městě, dobré. Když jsem věděl, že streameři jsou iba herci a lůvky miliardových společností, to není pravda. Kamaráde, my streameři nemáme žádnou moc, kdo tahá za všechny nítky, společně s Rockefellerem a Sorosem, tak jsou Minecraftoví youtubeři slavní. Ti tahají za ty nítky. Tam jedete, je idiotas. Check out inside. Asi jo. Když on umí ten MLG bucket tak dobře, asi je tam, no. Hey,
Tak toho jsem tam fakt neviděl z dálky, přísám. And rape and kill your family, you snake! You think you can fucking bullshit me and fuck me over? I know your fucking game, Esse. I don't know what you're talking about, man. Ah, my throat! Who you working for? Nobody! Turn around and look at me. Ugh. Man, I'm just trying to make some money. Keep my mouth shut. Však máš 5 milionů dolarů doslova ze sázení. I almost had you, man. I almost fucking had you. Watcha? You gotta be careful in this business, man. You know that. Are you boys done playing around? Yeah, we're straight, Bato. Oh, good. That's great. Zdá se mi to, nebo na chvíli nemohl dýchat. You heard what Hefe said. You could be a boy, but... Ano, zase jedeme. Vidíte, chat, Carl Johnson prošel snitch testem. Kdo z vás by skutečně takovýmto snitch testem prošel? Řekl bych, že 1/10 z vás. Get out and grab a bike. The shipment has to get to the factory. A co to je za další? Co ten Speedo CZ je za NPC? Co to kurva? Co to je za NPCčka dneska? Co to je? Co to je? Kurva, proč ve škole musí být nějaký letní prázdniny do prdele? Ty vole. Znič první barikádu, než se dostane dodávka. Kurva. To není možné. Chtělo by to letní školu, kamarádi, normálně. Tady tyhle ty NPCčka. Pepíčku, letní prázdniny, ha. Tak to v žádném případě, ty debžoté. Na, tady jsme ti s tatínkem koupili poukaz na letní školu. Pojedeš na matematickou vojenský tábor v severním Finsku, Pepíku. Viděli jsme s tatínkem ty sračky, co píšeš na net. Letošní prázdniny nebudou u Fortniteu, ale ve Finsku. Ani si to nepřečetl, já jsem si to přečetl v mysli. Ani nejde přečíst. Ani kurva nejde přečíst. Já si myslím, že na Twitchi by mělo být, že buď budeš muset potvrdit kreditku, teda buď občankou potvrdí, že ti je 18, a nebo pokud ti není 18, tak v závorce vedle tvého niku bude číslo na tvoji mámu. Čus, ne? To je Nedrikův pozdrav. Čus. Vždycky přijde Štěpán. Nedrik. Čus. Hej, čus, Nedriku. Tak co, povedlo se ti za těch 300 gifted subů přinutit Pepu, aby negamblil a neerpil? Ne? Super, Nedriku. Tak na co, k čemu to bylo? Máme to AKáčku přece, ne? Ty vole! Tak to píše ale, holky. Tohle píše. Nechci žádný distream ze Sniper Wolf? Jsme měli kdysi. Už jsme měli v Kolíně nad Rýnem. Však vy znáte ten lord. Ty vole, já tady střílím... Kolik RPGček už jsem vystřelil, policajti po mně nejdou? Bre. Zajistě by dodávka dojela bezpečně na místo učení, však už je to čistý, ne?
Tak, jedeme. Tí streameři jsou kapitalistické svině. Kdokoliv, kdo dostal kdykoliv jakékoliv peníze od kohokoliv, je kapitalistická svině. Mně už je dávno 23. Přijde mi, že tí se chová, že... Já doufám, že to je troll. Tohle musí být troll, to nemůže myslet vážně přece. Musí být troll. To je Wartamerův druhý účet. To je Wartamer, když se chce hádat, ale nechce kazit reputaci kanálu a grelu z reakce, tak skočí na druhý kanál. Speedo.cz a začne a objeví se jeho pravá tvář. Čeká tady ještě, to nekončí, ne? Okay, we made it, but the cops gonna be all over the spot real soon. Prostě odlupuje to logo nebo ten obrázek za tebou. Myslíš, že jako ten paravan? To se odlupuje, protože to ještě je z doby, kdy jsem hrál FIFU 22 a párkrát jsem do toho dal pěstovku, no, tak to je jasné, že se to pak odlupuje. Mně se a tam byl Jim. Já bych se podíval na místní Jim. Však mi chybí, určitě mi chybí tam výdrž trošku nebo posilování. Možná teď už se mi doplní to zdravíčko, no. Už se najedl? Ne. Dáme Jim. Jo, skočíme do Jimu a zároveň se najíme. Kurva, San Fierro. San Fierro stále nekončí. Indiana woman, Mississippi man. Tento Jim tě naučí karate? To je mi jedno. To je mi jedno, čet, já jsem jako grznár. Mě bojová umění nezajímají. Mě prostě zajímají ty biceps curls jenom. Je důležitý obvod. Ne, žádné jiu-jitsu. To se nepočítá. Tak. Pojedeme na kole. Tak počkej, jak jsme na tom vůbec? Výdrž, hele, když pojedeme kardio, tak určitě budeme mít ty maximální životy navíc. Někteří streameři streamují v trenýrka, máš to taky tak? Ano. Indiana woman, Mississippi man. To je Indiana woman, ne Louisiana. Nebo to je Louisiana? Já jsem myslel, že to je Indiana. Aha, to je Louisiana woman, Mississippi man. Aha. Já nevím, co musím všechno dělat. Já nevím, jak moc. To je Louisiana. Aha, já jsem myslel Indiana. Já jsem blbec. To jsem ale idiot. Pro více zdraví musíš udělat mise za záchranku, ale prosím vás, nebuďte chytří zase. Nebuďte zase chytří, dobře? Nevíte, že to jde i bez záchranky, tím, že máte zdravý životní styl ve videohře? Když ctíte GTA RP pravidla, tak se vám to odmění více maximálními životy. Akorát nesmíte žít jak hovada. Starejte se o Karla Johnsona jako o sebe. V reálu. No. Držte obu s těma čítama, kurva. Už zvedne se mi to maximální zdraví. To musíme chodit pěšky asi jenom, ale. No, co tam dělají ti vzadu? Ten vzadu už se připravuje 5 minut na zápas.
Jsi hladný? Jak víš? Jak víš? Tohle asi nepomáhá, no. Nic se mi říká, že nám to nepomůže. Asi nám pomůže jenom, když se nažerem. Ty jsi nikdy nečítoval? Ježišmarja, to jsou otázky normálně. Kamarádi, to jsou otázky, jako když jste na rande a je trapné ticho a nevíte, co, na co se máte zeptat tý druhý holky. Tak se jí zeptáte, kolik má vlasů na hlavě. Vidíte, já jsem vám to kurva říkal, maximální zdraví plus. Sayonara, motherfucker. Kdo to říkal? Kdo to říkal? Víte? Teď si dáme ještě... Dáme si ještě... Veganský menu? Ne! Fuj! Ty vaše sračky dělané v těch toxických karcinogenních olejech. Olejích. Fujky, fujky. Tak. Tak jsem se vegansky nadlábl. Nádhera. Tak, stačilo to? Však tam je nějaký salám, to byl vegan falafel. Kámoško, normálně, hoši. Musím se podělit s hrozivou zkušeností, která se udála v neděli. 21:00, ne? A říkáme si s Barčou. Lásko, mám docela hlad. Jo, já taky, říká Barča. Tak. Barča se mě ptá, na co máš chuť? Říkám kebab. Tak jo, dáme si kebab. Tak jdeme, podíváme se na nejlépe hodnocený kebab, 4,4 hvězdíček. A já si nekupuju kebab v tortile, já si kupuju normálně doner. Klasický doner v chlebu. A Barča si vzala durum v tortile, že? A já si dávám vždycky ještě extra olivy. Přišlo nám to, Barča proto šla a u dveří mi říká: Lásko, asi nebudeš moc nadšenej. Říkám, proč? Ukazuje... A tam dvakrát tortila. Tak říkám, dobrý, to přežiju. Kurva, ta tortila byla tvrdá a nebyly v tom ani ty olivy. A na tom bylo napsané, na tom alobalu byly ještě plus olivy. Takže nedostal jsem svůj chléb, bylo to tvrdé, nebyly tam olivy a Barča, a na té stránce jste si mohli vybrat jenom jednu omáčku. A Barča si vybrala jenom jednu omáčku a Barča, že chce dvě, tak napsala do poznámek. Nemůžete mi tam prosím dát ještě bylinkovou navíc, děkuju. A oni jí bylinkovou dali separátně do kalíšku, místo toho, aby jí to dali rovnou na ten kebab. Ty kokor, já jsem měl dost normálně. Nejlépe hodnocený kebab v Ostravě, by the way. Kámo, Speedo je troll. Serte na Speeda, to je troll. To nemůže existovat, je to troll, to musí být troll. Serte na to. Byl Maraš, možná se tam někdo zaučuje. Jo, já ho zaučím příště. Nejhorší je, kurva, víte, co je nejhorší, když vám přijde shit žrádlo? Nejhorší kurva je, že si chcete stěžovat, ale už máte takovej hlad a to jídlo voní, že prostě že nemáte sílu si stěžovat a čekat hodinu na další chálec a prostě to vždycky sežerete. Kurva, to je na tom to nejhorší. Já bych si rád stěžoval, zavolal těm čurákům, ať mi přivezou nový, ale kurva, už to tady smrdí a já mám hlad. Tak na to radši prcám. Hey CJ. Hey, what's up, Jethro? Some cops are looking for you in the office, man. Tampin. Alright, man, I got it. Oh, fuck. I wonder how your brother's sleeping. Curled up next to his shower daddy while you live comfortably on the outside. What y'all want this time? To je nejlepší, plešatej houbař, my to máme stejně a víš co? Tak ty jim řekneš, dej mi tam ještě dvě kofoly a mělo by to být na 500 a oni. To se nevztahuje na pití, jenom na jídla. To je klasika, vole. Whoa, easy there, Eddie, let's not get ahead of ourselves.
Some young journalist out there is trying to get a name for himself. He doesn't know how the streets work, that he's supposed to report what he's supposed to report. Yeah, anyway, we need you to shut him up for us. And that Stooley, shut him up too. Yeah, there's some reporter who's digging up dirt on Pulaski. We don't know who's talking, but we know the reporter's meeting him today. No jistě, samozřejmě, že reportér jde jenom po Pulaským, který je bílej. Oh, this is a nice place, Carl. No, Milíš, 8 a 20 měsíců. No, já jsem totálně na blbku, ale 28 měsíců. Kámo, proč mi přijde, že to moje TTSko, když někdo píše, že je namrdanej, tak ono, to TTSko to přečte namrdaně. Díky za 8 a 20 mildo. Zase, však je ale 11.00 teprve. Jak? To mám zase tam El Smokey oháže nějaký extra lore. Kdo, to je fakt Smoke? Co to je za lore tady tohle to, jak mluví v tom rádiu? Kus, Mildíč, jak žiješ? Proč si nepřijel na Beats for Love? Jerry tě čekal. Ježišmarja, to je sledovačka skurvená. Pana boha! Pana boha, to snad ne do prdele. Skurvená mise. Nejhorší mise ve hře tady toho. Nejhorší je, když to posedete, prostě tisícké. Tuhle mi si děláte tisícké, že vždycky vás odhalí. Vždycky jako sledujete, potom v autě vždycky vás odhalí. Vždycky. Já závidím lidem, co si můžou v úterý chlastat. To je neuvěřitelný. Někdy si říkám, že by mi bylo lépe, kdybych dělal normální práci. Kamarádi. Já bych vždycky přišel z té roboty, zapl tu televizi a dal si jedno vychlazený. To musí být super pocit. Čili jaký je to pocit? Přijít po robotě domů, sprška, sednout k telce a dát si lahvač. Jaký to je pocit? Podělte se. To musí být úžasný. Dobrý? Branko, do píči, ty nepíš dobrý, to by není ani 15, kurva, ty nemusíš pít pivo ani chodit do práce. Drž hubu. Pane bože. To neznám, že jdu třeba do druhé práce. Kurva. Ten na hovno chodí do dvou prací. Ale aspoň posiluješ vůli. Krát za to tvé, že nikdy nemusíš nic dělat. Asi pravda. Ale jako nic nedělá, taky není dobrý. Já nejsem zastánce toho, že... Já jsem zastánce toho, že čím více toho děláš, tím lépe. Hele, sice kurva... Můžeš chodit domů strhanej, nemusí tě bavit, vstávat brzo, ale do prdele, všechno tohle posiluje tvou vůli, disciplínu a to je pro život z dlouhodobého hlediska, kurva, důležitý, jo? Takže, já si myslím, že streamerům není co závidět, jo? Myslím, že streameři jako my budeme mít velký handicap do budoucna, jo? Zároveň, jak já vždycky říkám, vždycky je důležité zkusit si nějakou práci, která stojí za hovno. Musíš zkusit práci, která stojí za hovno. Bydlet v bytě, který stojí za hovno. Aby potom si měl motivaci se nikdy nevrátit do tamtý práce. Nikdy nebydlet v něčem tak hrozném. Já neberu jako pozitivní věc, když začínáte. Tak jo, když začínáte a hned máte tak super práci za velký peníze. Podle mě to je velká nevýhoda potom. Do budoucna. Jo, že. Tak, sledovačka. Šmír, šmír. Mluvíš o sobě?
Ne, já právě říkám, že je na hovno, že jsem neměl tu práci, která by stála fakt za hovno, s debilním šéfem, tvrdou prací, jo. Šmír. Na co potřebuje vůbec tu sniperku do prdele? Máš něco s očima, Karle? Oh, neuvidíš jen tak? Chceš na týden na pilu, ti to můžu domluvit? Ne, třeba. Já na co bych šel na pilu, když můžu kácet špálky na zahradě. Vem tu motorku, ale není třeba. Následovačku. Reportér čeká na chodníku na taxík, aby se mohl sledovat, potřebuješ auto nebo motorku. A já nemůžu sehnat teď auto nebo motorku. Ale stejně kurva, ten reportér vůbec neví, kdo jsem, proč bych se vedle něj nemohl ukázat. Dostává ten reportér, já tady dělám sneaky snitche a ten reportér hů? Jako měřič vyplašení, proč by ten cápek, proč by se mu nabíjel? Měřič vyplašení, jenom protože se k němu přibližuje černý cápek! Jsem černý, tak ti vadí, že se k tobě přibližuju, ty rasistická pičko! Co to bylo? Got too much shit on my plate. Možná, Karle, by se mu nenabíjel, ty vole, měřič vystrašenosti, ty kokot, kdyby si ho sledoval očima, když je přímo před tebou, a ne s kurevenou snajperkou. Pána boha. No to je kokota kus. To je, já to jsem neviděl. No a ještě k tomu, když mám fojtovo, pak musím zabít, ne? Celkem nápadný hadry. Ale kurva, každý je exot tady v San Fieru. Nebo je to proto, že nemáš gatě? Kamaráde, však mám kraťasy, jebetí, mám kraťasy, flajtě, co je za problém? OK, Speedo je 100% troll. Zůstaň na té motorce. A to je vlastně dobrý triček, že? Zůstaň na té motorce, to by šlo. Speedo je na speedu? Ne, Speedo se předvádí. Hele, dívej se, jako troll dobrý, jo. Ale prostě, když to odhalíš, tak musíš přestát říct, jo, tak snad jste se pobavili, hoši, jo, dobrý troll, to bylo docela dobrý. Nejhorší je, když odhalíte, že je troll, on v tom pokračuje. To je prostě jako, já jsem měl kamaráda, byl napůl Arab, napůl cigán, ty pičo, každý věděl, že to je chronický lhář. Každý věděl, co slovo to kec. A prostě, řekli jste mu to, že ví, že kecá, ukázali jste mu ty důkazy, ani tak doteď nikdy nepřizná, že kecá, ty vole, a všichni, celá Ostrava věděla, že ty pičo, to je největší tluč huba. Každý den přišel a vyprávěl vám najednou storky, jak byl s tátou na stodolní, přišla k němu mafie a usekla mu mačetou ruku. A že ten fotr i tak zvládl jít do nemocnice, kde mu ji přišili zpátky ještě ten večer. A pičo, furt něco takového tam házel a normálně... Ne, on byl nemocný, on to nikdy nepřiznal. To má za fotra Deadpoola. No. Teď kdyby to byla pravda. Teď ty vole, kdyby... Vemte si, že celý život vypráví pravdivé storky a prostě je v depresi, že mu nikdo nevěří. Ty vole. Musí být taky na hovno. Počkejte, já musím vytáhnout nějaký špačky, starý. Jsou ty vole. Karen! Somebody's been in my room, stealing my velo away from my room. Who's the fucking velo thief? Who's the velo thief, chat? Ty vole, chat, dívejte se na tenhle ten humáč, ty píčo. Starý Nordic Spirit, dívejte se,
je úplně odčumte na to, jak ty kokos, fuj ty, haho, hoho, fuj. Fuj. Zkusím to, možná tam ještě něco je. Vím, že tam ještě něco je v tom, dobré. Tak. Nordic Spirit, ale to jsou z Anglie. To jsou ty v Anglii, co jsme si koupili, nebyli špatný. Fuj, že to vůbec praktikuješ, hele hoši, jo. Kurva, ještě nějaký keci, fuj, fuj tamto, fuj tuj tohle. Vy neděláte nic nezdravého. Vy neděláte nic. Vy jste abstinenti, kurva. Popijte jenom studánkovou filtrovanou vodičkou, která prošla UV filtrem ještě, byla nabraná v hepsuitu. Pouze grass-fed masíčko od místního lokálního farmáře. Doslova kupuješ jenom stejky, který mají průkaz původu. Shut the fuck. Doslova máte, čistíte místnosti ozónem. Zavřete hubu. Jebe, teď jsem si dal pivo, je mi good. Správně. Jdeme pomalu, ale na něj. Mně bude připadat nápadné aspoň. Reportér vystoupil z vlaku, jdi za ním a sleduj ho k cíli. Už jedu. To je Pepa Klíma, ne asi. To je Pepa Klíma s Radkem Jonem. Sledujeme podezřelého, který je nejspíše napojen. Na skupinu mladých plantážníků, kteří potají nelegálně ve svých sklepeních vyrábějí pančované siberky. Doslova, když píšete. Hlavně, že nadáváte na vegany. Jo, vždycky. Víš, vegani, serou mě. Vy jste stejně otravní, jak něco vám řeknu. Vy jste stejně otravní, jak vegani, když někomu říkáte na něco fuj, tohle a tamto. Úplně ti stejní. Cyberkáři. Kokot otravní, jak vegani. Úplně stejně, vole. Úplně stejně. Úplně stejně. Nevidím rozdíl mezi cyberkářem a veganama. Tak si dělej, co chceš. A drž hubu. More, on napíše prvně, fuj, že tohle děláš, a pak však si dělej, co chceš. Ty vole, tepovka 170, hoši, já to vidím za chvíli na konec. Blej, kurva, podívejte se na to. Už nevypadají reklamní banery takhle. Pěkně v T-pouzu, T-pouz. Modelky by měly dělat T-pose. Šmír. Kurva, tak do nějaký luxusní částky, Los Santos by se mu zachtělo. No jistě, co kdyby se padne reportér šel podívat radši na Grove Street?
na pravý život v getu, aby zdokumentoval, aby tomu někdo věřil, jak se tam žije a pouze nehejtil. Če, OK, nepřehánějte. Jedině Ostravu můžete psát s 3 vykřičníky, další města, sorry, ale my máme copyright na 3 vykřičníky, doslova, ten design Ostrava 3 vykřičníky stál Ostravu asi 1 000 000 korun, OK? To je naše, dali jsme za to těžký prachy, takže laskavě nepoužívejte u jiných měst 3 vykřičníky, OK? To je umělecké dílo, každý vykřičník má svůj příběh. Každý vykřičník reprezentuje jednu dominantu Ostravy, jo? On si to skvěle obhájil za to mega. Reporter je připraven, máš odstřelovačku, zlikviduje oba. Jo, to teda mám. To teda kurva mám, hoši. Tak jsem daleko od domova, ale koupím si tady luxusní nemovitost. Počkejte, hoši, já potřebuji najít nějaký špačky, tenhle ten nebyl dobrý. O! Oh. Tady si koupím nemovitost na pláži, ne? Co to kůl, ne? Koupíme si tady domeček hned blízko Gold Gymu, kam chodil Arnold. Postup s Denisou minus ajajaj. Deniska se dozvěděla chat, že jsem v Los Santos a ani jí nebrnknu, nevím no. Já myslím, že je na čase vrátit se domů a vzít Denisu ven. Ve Ježišky DBD. Denisa se dozvěděla, že Vojta má další release. Serem na Denisu. Serem na ní. Musíme. Stejně ty vole, na co bych šel za Denisou, když to není ani tutovej showst. Musel bych jí vzít ještě tak 5x do hospody, abych viděl záběr zvenku na barák. A uslyším. Nejlepší je. Já si myslím, že kdybych nainstaloval Hot Coffee, že to je v pohodě. I na YouTube prostě Hot Coffee můžete mě v pohodě ukázat. Já si myslím, že ukázat Hot Coffee není žádný problém. Když nevadí ani sex v Right to Hell Retribution, tak si myslím, že v San Andreasku nemůže vadit ukázat Hot Coffee. GTA San Andreas Hot Coffee mod, new GTA Girl Helena, WTF? To je Češka nějaká. Už mohu lít. Honey, you are heartless. I love you. Mamo, Helena, docela lit. O můj bože! My tady modujou úplně sexy holky na Hot Coffee. Brutálně, Cuando salió el GTA San Andreas en el año 2004, hace casi 20 años, el juego salió. Jaký Angry Joe ve videu ukazoval Hot Coffee.
I never understood the phrase meaningless sex. You should do this for a living. Oh. Go, girl. I hope you're a girl. Co? I hope you're a girl? Co to kurwa zandal? Professional, baby. Oh. Come on, girl. Ah, come on, baby. You should do this for a living. Go, girl. I hope you're a girl. You're incredible. You should get paid for this. My CJ. Once he's my... Ty vole, no tak radši jsem na to. Na to radši serem, hoši teda. To by asi neprošlo. Bacha, jak za to nemáš ban? Ne, asi. Že ta Denis, ty vole, ta ho zbaškila. Byla řádná bašta, no. To radši nebudu ukazovat. Mě zajímalo s tou Katalínou, jestli někdo neudělal fanmate. Čekejte, čer, já se vám, jestli Katalína, jestli tam náhodou není. Katalína, jak se to píše? Katalína, Katalína Catalina, ne? Katalína Hot Coffee. When CJ in Catalina do in Catalina's house, on fakt někdo udělal hot coffee s ní. Fuck. What the fuck? O můj bože, tak to je plot twist, ale. Kill him. Run. Tak to byl maras, ty vole. Dobrý alternativní ending, jak přečetl z odpadu, ne? Plot fuck z Catalina, GTA San Andreas deleted scenes. Oh, what the fuck? Carl, hi! Hey, lady. Sex. Please, Carl, more. You should do this. Ok, tak tato je úplně nahatá, ale. Tato je tam úplně nahatá. To už nejde ukázat. Sorry, hoši, ale pravidla jsou nastavené tak. Můžete zabíjet babičky s RPGčkem, ale nemůžete se dívat na to, jak dva dospělí lidé souloží skrz oblečení. To prostě sorry. Nechci jít radši zabíjet psy a babičky RPGčkem? To je mnohem lepší pro tvou výchovu, Pepíčku. To ani nebyla. Jinak si top youtuber a streamer, díky Speedo, však jsem věděl, že jsi troll, ne kamaráde, jsi měl říct ne ty kokot. No jistě, však chábr, ne? Vidíte, konečně to přiznal. Hned jak více úrovňový byt v Praze, opověď za prvé nedává to smysl.
za druhé se jenom předvádíš a používáš Vojtěchovy joky, ale aniž by to bylo vtipné. Takže to je zklamání prostě ve všech ohledech. To je kurva, jak kdyby tě někdo načapal ještě hrát Vovko na ofíku. To je prostě velké zklamání pro všechny. Čuuu, kurva! Tak. Nabourali jsme v San Fieru, do prdele, tenhle ten malý krůček nás bude stát teda hodně let. Hodně let. Nebo ne, dobrý, tam je molo. Ještě se potopíme na chvíli, ne? Tak. Ještě potrénujeme kapacitu plic. Chat, ty vole, musíme ve Fall Guys main show už dát konečně vin, jako nevím kolik to už je, nevím kolik hodin už je to bez vinu, ale jako je to hodně hodin. Jo, myslím si, že už je na čase tam prcnout jeden, ne? Vrátil jsem se z cigárka, přijmul jsem si nás ze streamu naučit rán, moc omlouvám, drž pejču Milanku, už na mě nemluv nikdy. Tak. Dneska mám 18 holovinů, co ti jebe, ale ve fotbalku, ne? Ve fotbalku, seniore. Fucking degenerate. Prdele, tady je zas žebřík, jak se odsud kurva dostanem? Solo, dik to píšu, more. V jakém solu? Ty si dal 18 dvinů v main show, seniore pupíku? 18 dvinů v main show? Asi ani kokot, kamaráde. Jak bys dal? A od kdy je z tebe profík ve Fall Guys? Svaly mínus, když posiluju, teda když plavu. Ty vole, hoši, odsud se nedostanem už do prdele. Máme to safenutý někde? Nemáme, že? Jaj, ty kokot. Jak se odsud dostanu? No, zvětšená kapacita, dobré. By mohlo stačit, ne, na Zuzio. Utop se. Ty vole, nebudu se utápět, podívej se, kolik mám zbraní. Musím šetřit peníze, mám jich málo. Však tam je loď, a dívej se, ty vole, to plavání je pomalý. To je kurva pomalý. Pana boha. Já nikam nespěchám, já spěchám dát Fall Guys min. Počkat, seniore, to vysvětlit, potřeboval jsem peak performance nickname? Počkat, jako vážně si dal 18 minut v main show dneska? Napiš Rocketman, ne, nejsem, co jsem kurva? Elton John? Jeb, jedu to celý den, ale od rána až do teď. I tak, ty vole. To je víc jak každou hodinu vin, to je dobré. 18 vinu, ty kokot. A tak musí být dobrý v té hře, ne? Jsi lepší než já? Já jsem asi posledních 10 hodin v main show nedal vin. Začínám litovat toho sebe, já jsem ti to říkal, Vrksando. Já ti to říkal. Vy máš hodně nahraných, seniore. Tak to musím jít dát taky pár vinů do main show, ty vole, to nemůžu tak nechat. Co se nedá dostat? Tam byl žebřík, ano, San Andreas.
Můžete totiž lézt po žebříku. Kurva, Milánku, do prdele, nechceš jít spinkat. Miláne, ty vole. Miláne. Jsme tu. Hraju to tady na půl, ale Battle Pass už mám 91. Co? Uzgalo. Co? Seniore, kurva, ty seš najetej jak svině. A já si říkal, ty vole, kamo, já jsem si říkal, jak to kurva, já jsem si myslel, že když to bude free to play, že tam budou takový nubáci, ale někteří to tak tryhardí, že mají normálně za dva týdny více nahráno, jak mi za rok a půl. Šílený. Ztrácím ty svaly. Jdeme se najíst. Jdeme si dát konečně nějakou pořádnou kuřecí chálku, žádnej vegan shit. Takhle ty svaly prostě neporostou, hoši. Když budeme žrát normálně tady nějaký bambiho listy, tak to nepoléze nahoru ty svaly. Dej mi největší kalorický shit, kamaráde. Dneska cheat day, dej mi něco 8k kalorií, minimálka. No! Chuckin' a huge meal, dej mi tam 20 křídílek. To je ono, to by mohlo stačit. To by mohlo být dostatek bílkovin, aby ty svaly nešly dolů. Tak. Dáme ještě vůzího misi, nebo jdeme na Fall Guys? Jdeme tryhardit, main show. Jsem se díval na nějaký videjko za stříčky a tak, víte? Takže znám zase nějaký nový triky, který vás můžu naučit. Já bych dal mi si prosím, Milanku, ty drž hubu. Já se skočím, bych chcela, dám si jedno pivo. I can't believe my nose. You in some gang guy array? That wasn't very strong. Let me hit it again. Couldn't even tell me to my face she was with him. You ever want some real shit? Let me know. That vest from the Cost Diamonds, brother. Dog. Po dlouhé době, dámy a pánové, po týdnu na suchu si dávám pives. Tak, po týdnu, kamarádi. Po týdnu. Na zdravíčko, hoši. Na zdraví. Tak to píše, hoši.
No, tak to sem přicházelo hodně ten týden. Však ten je alkoholický. Jedenáctka kvasnicový ležák, kamaráde. To není švestka. Kurva, děláš mi chutě, já tu nemám nic, počkej. Neznám nic lepšího k San Andreasku, ty vole. Oh, baby. Oh. No, všechno je mezi 20. a 6. Děláte si prdel ze mě? Co je? Ten. Počká, tohle to už je Easy A, to už je solová drahá Easy A, ne? Tady tenhle ten song. Pa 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 pam pam pam, to už je Easy A solíčko po tom, co odešel z NWA, ne? Tak musíme počkat ještě. Mad Dog už je dead. OG Long, baby! No, já už to nedávám mně. Já už to nedávám. Tak. Já jdu ještě najít. A ještě jdu najít, už tady není? Kde? Určitě tady ještě je. Jak se jmenuje? Jak se jmenoval chat? Už asi není, už spí. Ne Speedo, Speedo už je v pohodě, ale ten. Karbenátek, nebo jak se jmenoval. Tak. Kde je ten, kde je Bernard, nebo jak se jmenuje? Kde je? Bando! Jak se jmenoval, Bando? Bando, kde je? Bando, napiš něco do chatu, kamaráde. Dám ti saba na 3 měsíce. Říkejte mi, že teď, když jsem v jednom ohni, že zmizel. Musí tady být ještě. Už tady není, tak ho necháme. To schovává bez tak už. Viděl, že začíná čistka. Já jsem čekal na dobrý okamžik, kdy to nebude nikdo čekat. Amphibious SL, tady uvidíme, jestli budeme muset jít ještě plavat, nebo jestli to stačilo. Squid game? I know you're just trying to make excuses now. Look, CJ. I need someone from outside the triad who I can trust. Alright, so let me get this straight. You want me to swim around in dirty dock water, dodging little brown jelly beans and Vietnamese gangsters to put a bug on a boat in the harbor? You're so negative. No tak, kdybych se bavil s Vojtou normálně. Listen. Vojto, takže ty chceš, abych s tebou šel na stream a dal 5 vinů ve Fall Guys sám, protože ty hraješ hovno, jinak budu muset dávat 5 000 korun Herdinovi. No a proč jsi tak pesimistický, jako furt zaskýde o peníze? I'm blind. Co? No shit! Yeah. Although I've trained my other senses to a point where you wouldn't notice my handicap, in the water, they'd be quite useless. All right, Woozy, relax. Don't beat yourself up about it. Look, I'll do it. One last thing. You do know that I'm black, right? And not Chinese. I'm blind, Carl, not stupid. Karle, ty vole, co si myslíš, že máš asijský přízvuk, ty koko důležitý? On to řekl. Co je tohle za kapelu? Co je tohle za kapelu a budou příští rok na Botvíráku? To je to důležité. Bože, tohle to je.
Roznámi se, protože nám to bude trvat kurva dlouhou dobu, než tam doplaveme, je vám to jasné, doufat. Mambo number 5, no dobře, ale budou na otvíráku. No a něco jsem se ptal. Loď, na kterou musíš umístit škynici, kotví na moři. No, tak se... Budeš tam muset doplavat, kolik je na to, ale Danangové cestu hlídají. Frigons! Voplý úz, díky za 2 měsíce, kolik je na to Wartamera vypsaná odměna? Hele, nejlepší, co můžu nabídnout, jsou 3 měsíce sabů zdarma. Tady. To bude teda kurevsky trvat. Ty vole. Tier 3. Tier 2 maximálně. Chad, ale ty vole, ne, že to bude bráno tak, že tady dávám nějaký hit job, jo, že dávám nějaký... že tady nabízím odměnu za sejmutí Wartamera. Ne, Twitch stav, oni si zase vymýšlejí, kým je mískáři, nic takového se tady neděje. Name this game? Co to? Name of this game? Krabs 04 Adventures. In the ghetto. There is now summer sale on Steam. You can buy this game with only 3 bonuses. Ty vole, on to nepodplave. To není možné. On je úplně... Oh, uf, ty kokot! Dobré. On je štěstí bez frame. Tloušťka minus, ty vole. Musíme počkat. Takhle to prostě bylo zamýšleno, ta hra původně. Takhle se má hrát. Za mě frame limiter a pojedu to v klidu. Vejmi. Mi se to nechce vysvětlovat po 1005. Já mám frame limiter celou dobu zaplý. Já mám na frame limiteru nastavené, že když je frame limiter zapnutý, že to jede na 90 FPS. Takže to je zbytečné. Já tam nemám jak zapnout frame limiter, protože frame limiter je nastavený na 90 FPS. Kapacita plic. Plicní trenér. Víte, takhle je ta hra, takhle byla zamýšlená, že to máte hrát. Uf, ty vole. To nemůžu přežít, ale ne. Nemůžu přežít. Nevyplav na hladinu. Kurva. Nemůžu je zastřelit prostě? Můžu je zastřelit? A to je v prdeli. To ne, nemůžu nikdy prosteltovat, já si nikam nedostanu. Já si nikam nedostanu prostě. To je úplně v prdeli. Už je to v prdeli. Tady možná budu muset sáhnout po čítech. Tady se možná bude muset sáhnout po čítech, nejsem si jistý. See that over there. Viděl jsi jeden ze strážních, okamžitě se potop? Kurva, nemám kapacitu plic. Shit.
Could have sworn I saw something. Okamžitě se potop. Jo, oni mě neuvidí, pokud se nepohnu, to je v pohodě. Já si myslel, že jste ticho. Nejhorší je, a já mám vestu ještě, takže abych nemusel zdechnout, že? Když to dobře vystřílím, tak bych nemusel umírat. Co děláš? Jošika, kde vůbec je ten vstup? Je v prdeli. Ale musíme nějak obět. Ty vole! Delfín. San Francisco. Kdybychom byli v Hurgadě, tak už tady plavem se žralokem, ty vole. Čekaj, že nejsme v Egyptě, ale jenom v San Francisco. Tenhle ten delfín je určitě teplej. A pak je ještě jedna podobná mise, ne? Ta druhá mise na to plavání je ještě horší. Bude Žifín. Ta epizoda South Parku Žifín, to je moc. Oh, první mušle. Ty reflektory jsou úplně slepé, Mao. Ty vole, to budu muset podplavat? Tak to ani za kokot, to nedám. To nedám, hoši. Co teď? To nikdy nepodplavu. To nedám. Nebo dám? To nedám. Jdeme umřít. Kokot. Uf. Ne. Musím pohybovat nenápadně. Tam je ten samuraj na konci, nebo to je až další misi? Ty kokot, tak to bylo blízko, ale to bylo fakt kurva blízoučko, hoši. Byla nádhera. Není možné, jak moc lucky jsme byli. Kokot s nožem. Jazyjaki jsou nevyspytatelní. Jiný nevíte fakt, jestli vytáhnou mělíčko na vás? Jestli vytáhnou sekáček anebo kanon? Setřeš stráž, ne? Tady někdo není už. Tohle je součekýho HPčka po tom, co z místa spadl na svou ruku po Mermong Party. Tady nejsou žádní strážní už.
Ah, dobré. Umístil si štěnici, odejdi z tankeru a vrať se do doku. Není tady loď, kterou můžu vzít? Já nějak nejsem dobrý plavec, ty vole. A vlastně tady přeletíme potom helikoptérou, že? Tady přeletíme helikoptérou a pak nějak budeme blízko a to jenom doplaveme, to bude v pohodě. Tak, teď už stačí jenom najít loď. Přesně vím, jakou vezmeme, ty vole hoši. Přesně vím. Welcome to America. Vítejte v Americe, když jste tady celý život. Však se může jíbat zákačkem, co dělá? Welcome to America. Dobré, hoši. Už si na Mad Monk Party močil z terasy, če, to je fake news. To je fake news. Tahle ta fake news se šíří už od druhé Mad Monk Party. Já jsem nechcal z té terasy. Já jsem z té terasy nechcal. Kurva, bych se přiznal, ne? Já nejsem žádný lhář, když něco udělám, tak to přiznám. Tak prostě, i kdybych se za to měl stydět, tak se to stalo, já nejsem lhář. A já jsem kurva z žádný terasy nemočil na Mad Monk Party. Přísám bou, ty vole. Přísám. Tak to se omlouvám, Agrael to šíří jako legit info, jo. Protože bez tak to byl totiž on. Ne, víte co je nejhorší? Když je Mad Monk Party, tak Vojta schválně moc nechlastá, víš, jako my ostatní, co prostě tam vyřádíme jak prasata. On schválně moc nepije, aby si všechno pamatoval, na všechny koukal, aby měl ty nejlepší story timey pro svůj kanál. Ale i tak je mimo. I tak je mimo. A ze žádný terasy jsem nechcel. Chci sám. Držel jsem penis, ale nechcel jsem. Možná mě viděl z dálky, jak si ho držím. Při tom, co jsem u terasy a povídám si s ostatníma, ale nepoužil jsem ho a nemočil jsem. To je rozdíl. Bál bych se jet do Texasu, ty vole. Tak, nejhorší misi máme za sebou.